Tady lidi, já jsem Justoid a vítám vás u takového upoutávkového videa. A je to upoutávka na kanál Studio TNT, což je studio, ve kterém natáčíme vlastně Minecraftové filmy. Jsme úspěšný kanál. Budete mít v popisku videa, prostě všechno, co potřebujete, budete mít v popisku videa, budete mít Skype na mě, možná pokud Karl dovolí, tak dám i jeho Skype. Ale jeho Skype je většinou je znám a většinou, když se podíváte většinou na nějaký videa, tak může tam být i jeho Skype, takže nebudu dávat. Na tom kanále natáčíme převážně Minecraft filmy, buď to jsou seriály nebo filmy, je to úplně jedno. Tak. Ještě jediný, co jsme tam ještě nenatočili, jsou skeče, nebo tam ještě sketch ani jeden není. A buď tam natáčíme horror filmy, nebo tam natáčíme prostě normální seriály, nebo prostě normální filmy. A možná natočím i pár scének s Frapsem z YouTube, co tam třeba je. A kdybyste se ptali, proč jsem šel do toho studia, protože já prostě mám rád, když někde můžu jakože nechte to takhle. Jestli se ptáte teda, proč jsem tam vstoupil, je to kvůli tomu, že mě to prostě baví tady natáčet takovýhle filmy. Ještě teda natáčí to Karl, a nebo prostě někdo jiný, já jsem ještě teda nic nenatáčela, ale převážně natáčí Karl, teďka natáčel Timlau, je tam, Assassin's Creed jsem natáčel Timlau, takže a teď jsme natáčeli, myslím, že včera jsme natáčeli Překlad, což je nový film. A já nevím, co bych vám jinak řekl, prostě jsem strašně rád, když se na to budete koukat, dáte odběr, protože my si to oceníme. A taky si ceníme toho, když se vám ty videa budou líbit, a neceníme se jenom toho, když nám někdo dá odběr. Samozřejmě je to taky úspěch, když dá někdo odběr nebo like. A nevím, proč jsem dávám tohleto. A navíc ten like je taky úspěch. A jinak vám celému studiu jménem Karla vám děkuju za hezkých, myslím, že 170 odběrů už, 160 myslím. Takže vám strašně děkujeme, pokud někdo zná Studio TNT, tak fakt děkuju, že to studio podporujete, že to je fakt fajnový studio. Jsou tam fajnoví herci, jako je třeba Defiant nebo Krafton. Prostě všichni jsou tam fajn, co tam zrovna teď jsou současně. Takže já vám strašně poděkuji Studio TNT a vás, co se na to kouká, bych chtěl pozvat, abyste se na toto studio koukali, protože prostě je to, nevím, jak to mám říct, pro mě to je celkem úspěch na to, že jsem se do takového nějakého studia dostal, takže fakt vám děkujeme, abych se někdy chtěl podívat taky na Craftcon. Možná pojedu já sám na Craftcon někdy, pokud se nebude chtít. Nevím, proč takhle to dělám, když tady se nikdo není, ale já vám fakt poděkuju za tam ty odběry i prostě za celý studio vám poděkuju, i když prostě nejsem majitel studia. Ale fakt vám poděkuju moc, že pokud se na to fakt někdo dívá, kdy ho odebírá, tak vám fakt strašně děkuju, že se na to studio díváte. Má to super filmy. Žádný studio nekopírujeme, co natáčí filmy. Děláme úplně jiný filmy oproti jiným studium, takže nic nekopírujeme, takže nám nepište, že kopírujeme jiné věci. Jiný filmy v Minecraftu. Takže vám děkuju za shlédnutí tohoto videa. Prosím, zanechte na tomto kanále like nebo subscribe, ale hlavně subscribeujte Studio TNT a lajkujte Studio TNT. Takže poděkuji vám za pozornost a zdarec.